Rozhuda Production uvádí video pozvánku na koncert. Ahoj, vítejte na Jižáku, na místě, kde to všechno začalo. 9. června 2007 se parta kluků sešla ve zkušebně, převzala název kapely, která zanikla v roce 2005 a dala se do práce. Nikdo z nás, teď už dvou, by neřekl, že tuhle starou káru potáhneme 15 let. Vlastně by to neřekl nikdo v našem okolí. A přesto všechno, tu teď stojíme. Takže, co vás vlastně čeká? 3. června zahrajeme v legendární Modrý Opici a spolu s námi zahrají kapely Divoký sny, Sáno Sorou, Klokain a Editující Píchora. Důvod, proč neslavíme na Jižáku, je jasný. K Modrý Opici máme silný pouto a řekli jsme si, že je to ideální místo pro křest našeho aktuálního CDčka. Z naší strany se můžete těšit na 2 stage, bývalý členy, zahrajeme i nějaký starý fláky, ale hlavně, konečně si budete domů moc odnést i to prokletý CDčko, který se jmenuje Život je zlej a které budeme v ten den křtít. Na CDčku je 13 fláků v exkluzivní kvalitě a jsou tam hlavně písničky o životě a celkově vás asi překvapí, že textově už to je někde dál, než naše první dva pokusy. Vstupné je lidové kilčo a těšíme se na vás. Jo, a nechcem malovat čerta na zeď, ale někde musí ta 15-letá cesta skončit. Bohužel nevíme dne ani minuty, ale jedno je jasný. Hibernace, do které jsme upadli během covidu, sice není nastálo, ale upřímně přichází období, které doopravdy ověří to, jak moc to s kapelou myslíme vážně. Neříkáme, že tohle bude poslední koncert, ale víme to, že vidět nás někde hrát bude od září 2022 asi už vzácnost. Držte nám palce a přijďte nás podpořit. Váš Kuba Březina.